Církev potřebuje chytit ducha Bible. Církev potřebuje chytit ducha Bible. My potřebujeme vidět na ose, jasně, Boha Bible. Evropa potřebuje vidět Boha Bible. Boha Bible. Boha Bible. Co to znamená? Vidět v národě Boha Bible. No vidět Boha, jak dělá přesně to, co chce dělat, přesně to, co může dělat.